Falešný nebo pravý, hlavně když dokáže pohladit na duši. Tak se mohou na obrazy známých mistrů dívat pouze lidé, kteří v nich nemají investované miliony. S tím rozvojem uměleckého trhu samozřejmě stoupala poptávka, stoupala obliba třeba jednotlivých typů obrazů a bylo naprosto běžné, že malíř nebo jeho dílna produkoval jeden obraz v několika variantách, verzích. Nešlo o kopie, říkáme tomu repliky, protože jde v podstatě o stejné obrazy, které se liší jenom v nějakých drobných detailech. To dřív byla naprosto běžná věc, dnes samozřejmě malíři pracují jiným způsobem, originál jako takový je mnohem víc ceněný, samozřejmě to zase souvisí s rozvojem reprodukčních technik, že lidé si dnes běžně doma věší že fotografie obrazu. Toto je příklad naprosto dokonalého falza, nejde právě o kopii, protože v okamžiku, kdybychom měli dva stejné obrazy, tak už to bude podezřelé. Toto je malba, která pracuje s motivy, ale sestavuje je do volné kompozice. Pracuje technologicky taky naprosto precizním způsobem, je tam použitá stará deska, krakeláž, což jsou ty praskliny té obrazové vrstvy, jakoby odpovídaly tomu stáří, protože technologicky se ten malíř snažil dodržet ty tradiční postupy. Ovšem právě v té nejspodnější vrstvě, on nemohl předpokládat, že někdy budou takové metody, které používáme v analýze dnes, se objevil chemický pigment, pruská modř, která je známá až po roce 1859. Oltářík s trůnící Madonou a donátory zakoupil brněnský sběratel kolem roku 1923 v domnění, že jde o obraz Hanse Memlinka z 15. století. Kolem roku 1960 ale vznikly pochybnosti, které byly o 30 let později potvrzeny chemickou analýzou barev. Obraz je falzum. Na každém starém díle najdete prasklinky a krakely, které vzniknou jen stářím. Dlouho jsem se s tímto problémem trápil, než se mi podařilo ho vyřešit uměle. Hotové dílo jsem potřeboval fermeží podle starého receptu. A pak jsem ho pekl v troubě při 110 stupních Celsia. No a nakonec jsem ho sroloval kolem roury. Zneuznaný holandský malíř Han van Mecheren se stal roku 1947 nejslavnějším padělatelem na světě. Falzy obrazů holandského mistra 17. století Jana Vermeera oklamal nejen světově uznávané kunsthistoriky, ale také nacistického politika Hermana Göringa, který si od něj koupil Vermeerův obraz Kristus a cizoložnice. Obraz vyfotografujeme na materiál citlivý na infračervené záření. Před objektivem je filtr, který toto záření propustí. Prosím, pane kolego. Tahle metoda se využívá všude tam, kde je potřeba zjistit, zda-li pod tou viditelnou strukturou, kterou vnímáme v denním světle, se neodehrává jiná záležitost kompozičně. To znamená, musí být předpoklad, že tam je pod tenkou vrstvou výrazně nějaká teda změna. To je v případě, kdy to falzum je založeno na přemalování nějakého staršího obrazu. Díky infračervenému záření mohl Mecheren u soudu dokázat, že obraz prodaný do Třetí říše nebyl součástí holandského kulturního bohatství, ale že ho namaloval on sám. Nebyl tedy odsouzen za kolaboraci, ale za to, jak šikovný byl padělatel. Obraz Kristus a cizoložnice byl po procesu vydražen za zhruba 1,5 milionu guldenů a stal se tak nejcennějším falzem v historii. Problém s falzifikáty obrazů však není jen v tom rozeznat je od originálu, ale také potrestat pachatele. Podle policie zabírají falza na trhu s uměním asi 30%. Ovšem za posledních 5 let bylo na policii ohlášeno jen 5 případů. Jedním z nich je také stále neukončený případ padělatelské dílny, z níž vyšlo 161 obrazů českých malířů 19. a 20. století, Jana Zrzavého, Kristiána Kodeta nebo Václava Špály. Konečných rozsudků by se obžalovaní v této kauze měli dočkat v říjnu.